tak blaho přeju k té myšlence koncert proti konci světa. V tom všeobecném bláznovství o údajném konci světa vy jste jediný rozumní. A od vás je to báječný, protože vy máte z nás nejtěžší osud a právě jste plný optimismus. Svět nekončí, že budeme dál žít a budeme taky ten život si užívat, jakkoliv je pro vás těžký. Děkuji vám za to, co jste udělali.